Hele, tady úplně moc, koukej na mě. Bože, ten spousta na těch chytej. Co dělají? On je úplně nafetovaný. On je úplně nafetovaný, ale totálně, hele. To není už hra, ten nafetovaný, podle těch pohybů. Hele, čum, jak letí. Tady. Je úplně zmatený, hele, to je úplně nějaký trip, nebo nějaký LSDčko. Nevím, ty vole, nějaký zmatený vlastně v jaký vůbec době, ty vole. A už letí kovboj. Hele, teďka se rozběh, ale teď si rozseká za chvilku úplně šíleně. Hele. Já to pak dám hned, ty vole. No, potom jedej vodka. Hele, tam vybírá.